9. ledna 2011, první host pořadu Hvězdy jako hvězdy, Michaela Křivánková. Řekl jsem to dobře? Řekl jste dobře. Jo. Tak Míšo, nejprve, jak bylo na Fénix Rádiu? Výborně. To by se to líbilo? No jistě. Nikdo ti nic neprováděl? Nikdo mě nic neprováděl. Dobře, a jak je to s těma vejstřihama, Míšo? Bude jako větší příště? No tak já nevím, tohle ti přijde jako velký výstřih. No právě jako malinký, no. No tak příště jsou lepší. Tak na které škole vyučuješ? Tak učím na základní škole v ulici Vítězslava Nezvala Mostě. Jaký je Most? Ono se vždycky říká, že je to město růží, což je pravda. Jo. Vždycky tak jako na jaře v létě tam je spousta růží. A jinak jakože je to takový špinavý město, myslíš si to taky? No tak já učím naštěstí v tom centru, kde je to ještě taková ta starší zástavba, nebo nemůžu říct nějak zvlášť teda, ale obecně se mi Most moc nelíbí. Teda. A mají tam prý dobrou vodu, jakože čistou vodu. No říká se, že Falešská přehrada, od který čerpají, je nejlepší. Hmm, hmm. Míšo, proč ne na střední škole, proč na základce? Jako čím je to tak jako daný, že prostě ty seš prostě paní učitelka a nejednou paní profesorka? No, protože si myslím, že děti na základní škole jsou tvárnější a nejsou takový možná nepříjemní a rejpaví jako na té střední. Jo, takže ještě jsou jako pořád dobrý, jde to. Jo, určitě. Ale neříkáš si takový ty věci, to já, když jsem chodila na základku, tohle bych si teda k učitelovi nedovolila. Říkáš to někdy? Já bych si to nedovolila, ale když vám obecně to, jak jsme se chovali my na základce, tak my jsme byli taky třída sígrů, takže si to neříkám obecně. Tak a otázka, co holky nebo kluci jsou lepší, holky nebo kluci? Jako jestli jsou to lotři? No, tak v tom chování je to asi na stejnou, tak nějak si myslím. Opravdu? Lotři jsou větší asi kluci, mm-hmm. Obecně mají takový větší sklony k tomu něco rozbíjet a být drzejší a podobně. Jo, takhle. A otázka přímo, když se podíváš zezadu na kluka a holku, je okamžitě hned jasný, že je to kluk nebo holka? A tak abych řekla, že jo. Jo, jo? Ještě se to dá poznat. Já myslím, že jo. Dobře, už jsme se bavili o té metrosexualitě, víš, tak já si právě myslím, že se to třeba nedá poznat. A seš paní učitelka hodná, nebo ta rázná, nebo ta, co má vymezený mantinely a tam se prostě přes ně už nesmí? Tak já se snažím být rázná, ale myslím si, že jsem spíš hodná. Seš hodná. Což je většinou na škodu. Dávej pozor, Míšo, ale to se může něco... Ale zase víš co, když seš hodná, tak potom máš vícero Ježíšku o Vánoce třeba. To je možný. Je pravda, že jsem dostala něco od dětí, ano. Dobře, no tak vidíš, no, víc Ježíšku, víc víš, jo. A teď jsem se chtěla ještě zeptat, už používáš svůj nový župan? No, používám. A budeš si ho brát do Národního divadla? Nemám na to tu odvahu. Dobře, tak Míšo, přijdeš zase někdy na Fénix Rádio? Určitě, pokud dostanu pozvání, tak určitě. My se na to budeme těšit. A ať jsi pořád skvělá učitelka, i když hodná. Děkuju. Ale to nekaž. Tak, díky, někdy zase na Fénixu, ahoj. Ahoj.